Věděl, ale neřekl, že může. Věděli jste, že můžete za život složit skladbu delší než je život sám? My vás vítáme na zahájení výstavy Klacky, šutry, talismany. Vítáme zde také autory Tonyho Schwebeka z Aršvangu a Matyáše Chocholu z Prahy. Matyáše Chocholu už jste tady asi možná viděli v roce 2010. Tohle je první výstava v galerii Sam 83, která se věnuje sochařství. Protože my sami jsme měli se sochařstvím velký problém, nebo ono samo sochařství se dostalo do velkého problému díky vývoji myšlení v době, kdy se začalo uvažovat víc konceptuálním způsobem, tak to sochařství ztratilo ty svoje zřetelné rysy, ty hmoty toho materiálu a tím se ocitlo na takový nejistý půdě. A vlastně Sam vymyslela koncept té výstavy před rokem, spojit Tonyho Schwebeka a Matyáše Chocholu. A vlastně ten prvotní záměr jejich spojení byl to je postavit vedle sebe a ne proti sobě. Že na první pohled se to může jevit jako nějaký protiklad, ale tady jde vlastně o nějakou symbiózu. Ten první záměr byl je vystavit jako skutečně dohromady, to úplně zamíchat a propojit ty věci, ale nakonec z toho důvodu, že Matyáš se rozhodl instalovat sám tu jeho část, ve které jsme, tak z toho vzniklo to, že každý má ten svůj prostor oddělený. A díky tomu i jako vzniká trochu jakýsi protiklad, ale protiklad ještě opačnej tomu, než by se mohly jevit na první pohled. Možná to by sam mohla líp doříct, protože jsme se o tom bavili ráno. No, možná na první pohled to vypadá, že se věnují každý vlastně úplně jiné poloze sochařství, což v podstatě, když byste s nimi strávili nějaký čas, tak vlastně není oni vlastně to, co Matyáš přirozeně má, to je určitá lehkost, tak o to více vážnosti, s větší vážností pak přistupuje k té samotné práci s tím konkrétním objektem a naopak Tony vlastně před mnohem víc jako má volnější ten přístup potom při té instalaci nebo nechává vlastně potom už ty věci úplně jako vlastnímu životu dovoluje do nich zasahovat jakýmkoliv způsobem. Vlastně tam vlastně ta, vlastně není to, ne, nejsou si až tak vzdálený, jak by se to mohlo na první pohled v té tvorbě jevit. A sochaři jako nejčastěji bojují s takovým problémem, kterýho si všimne jako i laik, a to je často, že buď to je to absolutně jako lehkovážný, nebo na druhou stranu úplně strašně patetický. A tahle výstava by to měla tak jako setřít trochu a měli by ty lidi se naučit to vnímat jako velmi otevřeně. I think it's a good combination here because we are different. My work is a little purist one, and his work is more complicated in materials and forms. But it goes together too, I think. Yes. Well, the first motivation was working with materials from my environment where I live. These are my roots, the stones under my feet and the wood around me, and from this was my first inspiration to work. I'm curious about these two subjects made of plywood behind you. Can you tell us something about it? Yes, the idea is to make one straight piece round. If you cut this straight piece into triangles, you can turn it to a circle. And this was the idea of these two pieces. This one is to turn the circle to a straight line, and the other one is to turn a straight line to the circle. Yes? Já vlastně se k té postmoderně vracím jako k nějakému výchozímu momentu své inspirace. Ať už je to vlastně citace vizuální kultury 80. let, anebo je to čistě jenom jakoby vizuálně nějaký svobodný projev mých vnitřních světů, který prostě dávám ze sebe ven.
A proto i ta prostorová instalace je nějaká metafora pro duchovní krajiny, který v sobě nechávám růst, který tímhle způsobem chci lidem zprostředkovat. Ale protože žijeme tady a teď, tak si k tomu vybírám věci, které nás obklopují, abych vlastně sestavil ten svět z toho, co, s čím denně zacházíme, i proto, aby jsme vlastně díky tomu mohli ve věcech nacházet jejich hlubší podstatu. My jsme hrozně zvyklí vnímat věci tak, jak jsou nastavený, jak jsou daný, jak jsou ve svých, jak naplňují nějaký, jak naplňují kategorie, ale to, co jde mimo ně, vlastně se nám obtížně rozlišuje, obtížně se nám jako vnímají neukotvený statusy věcí, který jako se chvějou, který se teprve rodí, nebo mají ten tvár takový mlhovinovej, prostě fluktující. A tyhle roviny a momenty na pomezí vlastně jsou ty, od kterých se odvíjí moje tvorba. Takže se snažím pokaždý dostat sebe i diváka na nejistou půdu toho, i jak vlastně to čtení vůbec toho výtvarného kódu nebo toho významu umění může probíhat i v té galerii. Je to vlastně nejenom hra s tím médiem, ale i způsob, jak vůbec se zamyslet nad tím, proč tady jsme, co to umění může přinášet a co tady děláme my a co vlastně vůbec vnímáme za realitu.